Ahoj, jsem Aki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme simulátor, kdy vlastně máme pety a zároveň to jsou naše balonky a my vlastně budeme muset... Co počkej, to? Počkej, co to je? Jo, ty jako vykopáš dárky, nebo dárky jako bonusy a ty potom budeme prodávat, nebo já nevím, co to vykopáváme, ale je to hrozně divný. A hlavně jak tam na tom skáčem. Vypadá to, než jsem si myslela, že skáčeme na takový tý trampolíně, jakože na tom péru takovým tím, jak to, no já nevím, co to je, jak můžete s tím skákat, jak máte třeba jo, ty boty na těch pérech nebo takhle. Hele, teď já už jsem to teda vykopal, tak mám jít prejeďko sem a teď jo, mám jo, klikat a já to jako prodávám. Jo, hele, teďka pumpujeme vlastně našeho peta. My nafukujeme jako ty pety. Dobře, tak trošku zajímavý princip a vlastně náš balounek už, jo, on ti už prdnul. On prasknul. Počkej, a to vadí? Já nevím. A musíme si koupit dalšího peta, počkej. Já teda furt tady, furt jako mi tady kliká a upřímně mě by zajímalo, jak se odsaď mám dostat. Prostě skoč, jasně. Jak jdu za náma, nebo prostě jak skoč. Zajímavý vajíčka, mám sovu. Mám zase grizzlyho. Jež a můžeš klikat furt a otvíráš víc a víc. Ha, okej, okay. Možná nech koupíme víc, ježiš a jo. Ježíš, to je do... A tak to je originální jako. Počkej, já dám schválně equip best. Dobrý. A jo, teď nafukuješ všechny tři najednou. Equip best mám. Nafukuju všechny, ale už bohužel nemám kapacitu. Stane nebo ještě počkej, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a už nemáme nic. Takže my vlastně kopeme něco ze země a... Helium. Což je divný, když helium se nachází vlastně nahoře, ale dobrá. No, máme tady i nějaký dárečky, no. Tak si tady vezmeme, že jo, coiny a helium a prostě jdeme kopat. Ok, zajímavý, jako zajímavý princip, ale jako asi to není něco, co by vás jako uchvátilo, jo. Samozřejmě potřebujeme 500 helia na to, abychom teda šli do dalšího světa, což není upřímně moc, když už teďka mám 150. Já mám 280 už. No, dobře, skáčeš, že jo, na ty dárky, já moc neskáču. Ty dárky právě musíš, z toho máš to helium. No, vždyť jo, já říkám, že jako moc tam jako je nehledám. Dobře, jinak já teda furt získávám jenom samý grizzly, já se schválně podívám, jestli ho nemůžu... Já můžu upgrade. Jo, dáš upgrade a je uncommon, ty jako není vylepšený, ale je uncommon. Hustý. Počkej, jo, mám taky, tím pádem mám ale teďka dva vlastně, jenom zase pety. Bohužel, víš, že nemám. Připojil jsem aký po dlouhé době radikal. Já si myslím, že rychle se taky odpojí. Myslíš, že? Jo, rozhodně. Hledám tady další teda ty krabice. Já bych celkem chtěla jít teda do toho dalšího světa, protože 500 je celkem málo na to, aby to bylo jako nereálný to získat, což už mám nějakých skoro 400, takže si myslím, že ještě chvilku a můžu jít teda dál. Občas se stanou, že tam máte krabici s 20, s 8 a 12, dokonce i se 4. Proč? Jo. Já jsem normálně si říkal, jestli já náhodou musím nebo nemusím jestli musím klikat u toho a tam jsem nemusel, ale tady u tohohle bohužel musíš, no, ale jinak... Ale mám 5 kilo, tak teďka mě zajímá, já když tam vejdu, tak by to mělo být jako v pohodě? Zkus to? Dala jsem Ečko, jo, dá se ti pryč vlastně to celý helium a můžeš jít dál. OK. Tože? Jo, já jsem spoko, aspoň jsem se dostala vlastně dál. Máte tady dokonce i nějakou zlatou nějakou zónu, což je zajímavý. Můžeme si tady koupit i lepší věci, zároveň i teda lepší kopátko za 300, vajíčko za 250, anebo za 300 lepší pumpičku. Maki, v giftu získáš autodig, že nemusíš kopat. No, jo, až teďka. No. No, jak jakože nemusím kopat? Normálně to kopat, klikneš, zaklikneš to a prostě nemusíš nic klikat. Já teda, jo, hápečkej, tady to zapnu. Já jsem stejně měla zapojit autoklikr. Ne, dobře, já si tady teda asi koupím má kopáček novej, za 300. Já to nemám, takže já musím mít ještě sem. Dobře, tak ještě to tady nějak uděláme, já teďko nemůžu. Já jsem si koupil kopáček, nebo já si možná zajdu vedle na ty coiny, já budu možná teďko chvilku vykopávat, abych si koupil ještě to vylepšení nějaký. A zajímalo by mě, jaký je rozdíl mezi modrým a zlatým. No, budeš mít plus 5, koukám. A
možná. Hele, já si už můžu teda koupit jak pompičku, tak i kopáček lepší, ale zároveň ještě chci teda vlajíčko, že jo. Jo, já už mám pumpičku, no, takže já jdu kopat. Protože teďka pumpuju, tak si koupíme pumpičku, musíme dát Ečko, celkem zajímavý, teďka jsou tady pěti, taková krabička, prasátko, koukala jsem. Tak, jo, rozhodně ti to dává více peněz a je to rozhodně rychlejší. Do další zóny potřebujeme teda 5000, což je jako už dost, si myslím. Ale jako máme extrémně hodně peněz, takže teďka nakoupíme nějaký teda ty zbylý věci, je zároveň 300 vlastně ten kopáček. 3000 stojí další pumpička. Což je dost, takže koupíme lepší kopáček, to je dvojitá lopatka, prosím. A pak zase 3000. Dvojitá. Já si koupím rovnou tady teda 3 pety. Mám koně, prasátko a prasátko. Ale teďka koně, nevím, jestli prasátko. To je rare nebo uncommon nebo co z toho. Jinak víš o tom, že je hrozně vtipný, že ty, já tě vidím, že furt jenom jako skáčeš na místě. Hele, já u tebe taky. To je divný. Jo, mám taky koně, konečně. Mám taky koně, konečně. Tahleta zlatá zóna teda dává vám rozhodně více, ale ona vám dává coiny. Tahleta dává jenom coiny. No jasně, to jenom na coiny, no. No to se neřeklo, že jo. A co? My jdeme na helium, jako ty coiny jsou taky dobrý, nechci teďka kopat. Takže jako asi zajímavý to, že můžete buď teda dělat to helium a dostanete asi více peněz, anebo prostě jenom kopat prachy. Proč ne, no, že jo? My hlavně potřebujeme to helium, že jo, momentálně. Helium, no. Aby jsme vlastně se dostali jakoby do té další zóny, což je dost. Ale nejde to zase tak hrozný, jako já už mám 2000, já nevím jak ty. Já mám teprve, prosím tě, 700, jako není to nic moc hroznýho, takže asi kdybyste tady prostě počkali nějakou tu dobu, tak ano, dostanete se tam za chvilku. A přijde mi vlastně, že ty bedny, který vykope někdo jiný, tak vlastně vám je nemůže vzít, ale nejsem si s tím úplně jako 100% jistá, ale vypadá je to tak. Je to tak, já ti je vzít vůbec nemůžu, už jsem to zkoušel párkrát. Už to zkoušel párkrát, jasný. No tak hele, jako, tak to je zase jako fajn, si myslím, že jako, že to takhle vlastně nejde. Vlastně, když se tak vezme, tak jako můžete vlastně jenom sbírat to helium. Sem tam sebrat nějaký prachy, jakoby to zlikvidovat to helium, a abyste si mohli teda koupit něco lepšího. Ale furt vlastně jste v téhletý zóně a sbíráte teda to helium ze země. Ještě 1000. Ty vogu, já jsem teprve na 2000. Jsi nějaký dobrý. Ještě litr. No máš ten kopáček lepší nebo ne? Jo, mám. Ale ty máš totiž kravičky, já mám prasátka. Aha. Máš zajímavý. Něco lepšího, takže vlastně ti to dává víc, já dostávám plus 60 a plus 90. Jo, a dokonce, počkej, já nevím, můžem to upgradeout? Ne, nemůžem, nevím, je to divný. Nevadí, no co už, no, tak maximálně, že bys ještě otevřela něco, no. A možná to i udělám. Jo. Možná já to už i udělám. Teda 250. Já jako ještě můžu otevřít, takže, hele, mám teda kravičku. A kdo a, druhýho koně. Já dál. Běž dál, klíďo, mě to nevadí. Já si tady ekvipnu lepší věci a jdeme kopat dál. Ale taky furt dostávám 30-60. Nevím. Ježiš, to nevím, se divně otevírá. Kde vlastně jakoby získáte to, abyste teda otvírali víc. Teďka beru teda nějakých, mám 3,5, 3,6 spíš. Takže jako to je za chvilku. Co je další zóna? Poušť a prosím tě, má za 2500 je tady vajíčko další, jo, to je docela drahé. A já to možná i vidím na to, že já teďko půjdu vykopávat právě nějaký ty coiny, protože to jinak jako nedám. Aha. Na mě teda upřímně ten simulator působí, že je strašně jednoduchý, že jako strašně rychle se někam dostanete do další zóny. Což je jako fajn, ale vlastně ve výsledku to není nic moc zajímavého. Čekala bych, že ty petové vám teda něco přidají víc. Asi vám budou přidávat spíš peníze, když se nafukujou, ale v tomhletom kopání, můžu jít taky dál, v tomhletom, kde vlastně jakoby sbíráte to helium, tak to asi moc význam nemá. Ty jako petové, chápeme se. No jasně. Tak a pravděpodobně jdu to teda prodat, dostávám plus 10 a plus 100. Aha, já jak jsem to koupila všechno, tak vlastně už nemám peníze. Ježišmarja. To mi nedošlo, ale teďka mám dvakrát helium a dvakrát coiny, takže já si myslím, že trošku, když něco nazbíráme, tak bychom mohli dostat celkem dost peněz a našetřit vlastně na to dalšího peta. Schválně, kdo to bude mít dřív, protože já mám teda kopu tady furt v té zóně a ty kopeš tamhle, jo, takže uvidíme. Dobře, já jdu teďka rychle pumpovat. Dostávám 10 za 10 helia asi, pravděpodobně, nejsem si jistá úplně.
ale snad bychom to mohli dostat za tohle, to, co tady mám. Už mám na peta. To si děláš srandu. Jo, já teďko jaký. Jdu to kupovat rychle. A to mám dřív. Už mám 3000, koupím jedno vajíčko teda. Mám hada. Proč to nejde? No nevím, ale mám hada. Dobře, a je dobrý? Dává plus 280. Oh, škorpiona. Tak to bude asi něco hodně dobrý, já si myslím. No, jako je to druhej, no. Má 31. Takže můj had je lepší? Ne, ten je horší. Škoda. Ale škorpion vypadá velmi pěkně, no. Na něj, a jo, vidím, tady s malým ocáskem, vlastně to je tehle ten akorát zmenšený, že jo. Já mám 3000, koupíme si lepší kopáček za trojku, vlastně už je to taková ta sněhová lopata na sníh, takže jdeme kopat. Vážně? Jo. Koukej, už je veliká. Už nemám dvojitou. Jo. Už nemám dvojitou, tak jako dobrý, no. Kdo by je ale to rozhodně rychlejší. Lopatu. Jako jo, třeba pak já budu mít další dvojitou. Ne, pak tam je zase krumpáč, teda krumpáč. Zase ta sněhová, ale za 15 000, což je už jako dost. Hele, nafoukávám toho škorpiona, tak koukej. Jo, koukám na to. Musím se sednout k tobě. Ježiš, ale ten je celkem jako roztomilej. Jo, vypadá hrozně pěkně, no. Takovej roztomilej a zároveň zlej. Mně to trošku, ten had připomíná takový ten had... Když hrajete Minecraft a máte tam mod Ježišmarja. Jo, asi vím, co myslíš, no. No, ten, co je v tom krásném lese a tak, no, už teďka nevím, jak se to jmenuje. Twilight. To. Ano, Twilight, ano, přesně tak. Tak, kupuju si teda lepší zase pumpičku, pak je tam zase opět za 15 000, což je jako dost. Takže tahle pumpička je už mnohem rychlejší, krása. Já bych to asi dál neprodlužovala, protože potřebujeme dva gazeliony. Zajímavý. Což bude asi extrémně hodně, protože předtím jsme potřebovali jenom 5000, což bylo málo, ale teďka to bude asi teda 50, nebo nějaká jiná měna, nevím. Ale to zjišťovat nebudem. Celkem zajímavý simulátor, ale není to nic moc extra, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo, možná si to zkuste zahrát, třeba by vás to bavilo, ale mají zajímavý pety, to se musí nechat, mají zajímavý pety, takže tak. Mějte se hezky a čus. Čus.